Rózu Luxemburkovou z trošku jiného úhlu pohledu. Mě bude zajímat především její vztah k otázkám národa a revoluce a bude mě zajímat odpověď na otázku, a sice čím to, že Róza Luxemburková nebo podobná osobnost se nevyskytla v českém prostředí. Jo. Protože, jak víme, říkal Marx, že jedinci sice dělají dějiny, ale nevybírají si ty podmínky, za kterých je dělají, tak nejprve si myslím, že je vhodné se podívat trochu na místo jejího původu a vlastně si položit otázku, v čem je ona v tomto unikátní. Když se zamyslíme nad jejím rokem narození, to znamená 1871, a nad jejím mládím, kdy vlastně vystudovala vysokou školu, tak už tohle nás jako historiky musí tak nějak trochu praštit do očí, že samozřejmě ve střední Evropě v té době nebylo studium žen na vysokých školách vůbec možné. A že třeba, když bychom se podívali ženy z její generace, z českých zemí, které tehdy studovali někde na západě, třeba ve Švýcarsku to šlo, na vysokých školách, tak to byly třeba pár lékařek, ale nenašel jsem nějakou ženu z její generace, to znamená z Čech narozenou kolem roku 1870, která by jako vystudovala humanitní směr vysoké školy a pak by ještě jako byla skutečně tvořivou autorkou a notabene se zařadila na levici. No, žádná taková, bylo několik jako vystudovaných filozofek, ale ty zmizely, žádná taková žena neexistuje v českém prostředí. V tom je ta Róza Luxemburková nepochybně unikátem. Řekl bych, že na tom faktu, že je žena, je také vidět rozdíl, řekněme, mezi předválečnou německou sociální demokracií a českou sociální demokracií, nebo respektive rakouskou, že vlastně zatímco v německé sociální demokracii se nejenom ona jako zástupkyně žen prosazovala, třeba jsou i některé další, můžu zmínit třeba Kláru Cetkinovou, tak rakouská, respektive česká sociální demokracie žádné významné ženské jméno před rokem 1918 nemá. Jo, ty ženy nějak do sociálně demokratického hnutí, ženy intelektuálky, nenalézaly cestu a i když jako strana umožňovala členství ženám, tak to byly, řekněme, nějaké dělnice, ale významnou intelektuálku v řadách rakouské nebo české sociální demokracie před rokem 1918 nenalézáme. Samozřejmě nesmíme zapomínat, že jak v Německu, tak v Rakouské říši nebylo před rokem 1918 ženské volební právo, ale tak to samozřejmě všichni víme. Takže ano, ano, vy zmiňujete tu Boženu Vykovou Kunětickou, a to byla nacionalistka, že jo, ta samozřejmě neměla, a navíc ten její mandát jí byl odepřen, že jo, to je taková kuriozita, že tehdejší volební právo zakazovalo to, aby ženy volily, a nezakazovalo, aby ženy mohly být zvoleny, a tak toho jako využili a nechali jí zvolit, a pak samozřejmě místo držící ten její mandát nepodepsal. Jo, ale to je taková spíš kuriozita, a pak, že jo, ta Božena Kunětická, tak samozřejmě ona byla nacionalistka a samozřejmě pak i po roce 1918 velká antikomunistka. Ale zpět k Róze Luxemburkové. Takže je pozoruhodné, že tedy jako se jedná o ženu, jo, která se dokáže prosadit. Jo, a asi nám to naznačuje, že tady to německé prostředí bylo přece jenom v tomto ohledu poněkud rozvinutější a umožňovalo ty ženské kariéry. A pak je tam ještě jeden zajímavý aspekt jejího původu, který vlastně tady asi už opakovaně zazněl, a sice to její židovství, že jo, které, ona víme, pocházela z té oblasti polského Zamoště, z té části Polska obsazeného po trojím dělení Polska carskou říší, že ona rodila se jako podana ruského cara.
A ta oblast, ze které pocházela, byla také patřila k tomu regionu v Evropě s největší koncentrací židovské menšiny, že vlastně, když si to představíme na mapě, tak ta oblast od Haliče vlastně po dnešní střední Polsko měla tak průměrně nějakých 10% židů a podíl na populaci. A pravděpodobně tento aspekt její osobnosti je potřeba zdůraznit, protože, jak víme, ta židovská menšina konce 19. století byla menšinou velmi vzdělanou, že samozřejmě těch velkých intelektuálů středoevropských s židovským původem je celá řada. Že třeba můžeme zmínit samozřejmě ty dva asi nejvýznamnější světové intelektuály narozené v českých zemích, to znamená Sigmunda Freuda a Edmunda Husserla, což byli v podstatě takový její starší vrstevníci. Jo? A takže si myslím, že není náhoda, že tedy ona pochází z toho židovského, řekněme, otázkám vzdělanosti, otevřeného prostředí. A navíc to židovské prostředí kombinuje jako jak tu velkou vzdělanost, tak zároveň i ten prožitek marginality. Jo, protože být Židem znamenalo být tehdy často různě diskriminován, zejména v tom carském Rusku. Takže pravděpodobně tam můžeme vidět nějaké kořeny jejího příklonu k radikální levici. Zase, když si vztáhneme to židovství v českých zemích, my máme v tehdejší době celou řadu Židů v sociální demokracii. Liebknechtové, to je židovská rodina v německé sociální demokracii, nebo v rakouské sociální demokracii, taková známá jména jako Viktor Adler nebo Otto Bauer, že to jsou také lidé židovského původu. Ale zase česká sociální demokracie tehdy ještě žádné významné židovské politiky nemá. Jo, a zase si musíme položit otázku, čím to. A tady pravděpodobné vysvětlení je, že řekněme postavení Židů v české společnosti bylo něco jiného než postavení Židů v německém jazykovém prostředí. Protože ta židovská menšina v české společnosti jako první řešila tu otázku, jestli přináleží spíš jazykově k německému prostředí nebo k českému. Jo, zatímco ti Židé, kteří se nacházeli v tom německém jazykovém prostředí, tak tohle měli vyřešeno a tak svým způsobem měli k té německé společnosti blíže. Jo, a mohli se do ní spíš zaintegrovat a bylo představitelnější, že se z nich stávali politikové německých stran a sociální demokracie. Jo, v tom židovském prostředí ti Židé byli od české společnosti vzdáleni, jo, byla to samozřejmě v českých zemích jako poměrně elitní menšina, takže ta představa, že by si nějaký židovský intelektuál tehdy nalézal cestu k sociální demokracii, byla těžko představitelná. Takže vidíme, že na Roze Luxemburkové, že to jsou dvě aspekty, které jsou jako unikátní, to, že je to žena a že to je židovka. A pak se k tomu ještě řadí ten třetí aspekt, že vlastně když přišla nejprve do Švýcarska na studium a pak působila v Německu, tak vlastně byla vnímána jako Polka, což bylo taky další takové třetí marginálno, že to je na ní fascinující, že ona prostě musela jako překonávat, bojovat s tím vlastně s těmito třemi jako skutečnostmi, které ji marginalizovaly. Tak, pak když se podíváme, ještě když to srovnáváme, řekněme, tak je dobré si srovnat samozřejmě ty dvě strany, to znamená německou sociální demokracii a rakouskou, a zase si položit otázku, nakolik jako ta kariéra Rózy byla předurčená tím specifikem německé sociální demokracie. Tady je potřeba zdůraznit, že německá sociální demokracie byla výrazně starší stranou než jo, ta rakouská, že má už kořeny u Marxe, že vlastně poprvé pronikla do německého parlamentu a stala se obrovsky silnou politickou silou už v 80. letech 19. století, zatímco ta rakouská sociální demokracie této trvalo déle. Jo, v Rakousku bylo všeobecné volební právo prosazeno o 20 let později, jo, až v roce 1907. Jo. Rakousko bylo samozřejmě hospodářsky zaostalejší než Německo, takže se tam to organizované dělnictvo vytvářelo pomaleji. Takže vlastně zatímco v Německu jsou sociální demokraté už masovým fenoménem tak kolem roku 1880, tak v Rakousku jsou tím masovým fenoménem až tak kolem roku 1905.
Jo, to zpoždění je tam obrovské. A samozřejmě, že si dokážeme představit, že když tam pak Róza přichází, řekněme, kolem přelomu století, tak už je to prostě politické prostředí, které má za sebou několik desetiletí existence a kde se dá rozvíjet něco nového, zatímco v tom Rakousku, tam se to tedy začíná teprve zakládat. Je tam ještě jeden důležitý rozdíl a samozřejmě v tom, že to německé prostředí, jak vzniklo sjednocené Německo 1870, tak to je země téměř jednojazyčná, jo, kde ty národnostní menšiny jsou tam nějací jako Poláci na východě a pár Francouzů na západě, ale ty národnostní menšiny jsou tam maličký. Naopak Rakousko je samozřejmě mnohonárodnostní monarchie, jo, a je v těch 80. 90. do první světové války letech navíc monarchii, která má tendence spíš se rozkližovat. Jo, spíš než, že by se ty národy jako zbližovaly, tak se to rozkližuje. Jo. A ta sociální demokracie v Rakousku na to musí nějak reagovat a proto jsou tam na rozdíl od Německa ty věčné spory, nakolik má být dodrženo to striktně, že Marxovo pravidlo, že dělníci nemají vlast, že mají jenom ty okovy, které mohou ztratit. A nebo nakolik, protože jsou tady ty národy, jejich národní zájmy, že jo, národní hnutí, tak ta sociální demokracie tomu nějak musí vyjít vstříc. Jo, jsou tam různé koncepce, že Róza Luxemburková zastávala takovou tu jako ortodoxně marxistickou koncepci v tomhle, že ta dokonce, ostatně to byl ten její známý spor vlastně v polské levici, že ona říkala přeci od začátku, že jako já nechci obnovit polský stát, jo, což jako přece jenom Polsko bylo, že jo, asi největší národ Evropy, který neměl vlastní státnost a kde v rámci polské společnosti jako od socialistů přes nějaký konzervativní nacionalisty o tomhle byl konsenzus. A ona říká, já nechci obnovit Polsko, já si myslím, že to existující carské impérium je lepší základnou pro revoluční boje. Jo? A protože mě jde o věc proletariátu, tak národní zájmy, to je maximálně jako v otázkách kultury a školství, ale jako vlastní státnost to obnovit nechci. V tom se lišila kolem toho roku 1900 s tou polskou socialistickou stranou, která naopak jako zbytek polských stran měla v programu obnovení Polska. No. A v Rakousku-Uhersku je tato škála debat podobná. To znamená, jsou tam ti centralisté, kteří by chtěli jako udržet to jednotné sociálně demokratické hnutí a řekněme tyhle věci řešit až jako po revoluci. A pak jsou tam ti, kteří říkají, že by to spíš měla být nějaká jako federace a jsou různé koncepty federací a kteří jako chtějí, aby ty jednotlivé národní sociální demokracie měly co nejvíce autonomie. Jo, a těm je zase nadáváno, že tím jako národnostním bojem oslabujou jako dělnický boj, a tak obě dvě strany mají svým způsobem pravdu. Jo, to, jak je to v Rakousku nastaveno, jak probíhá to rozkližování monarchie, tak se tomuhle procesu nevyhne ani ta rakouská sociální demokracie, která je původně založena jako jednotná strana, ale začíná se potom v roce 1900 rozpadat. Takže například v roce 1911, že už se Češi jako oddělí, založí si vlastní stranu, vlastní klub a následují další sociálně demokratické strany. V tomhle zase si dokážeme představit, že jako ta politická strana, která řeší národnostní otázky, tak nemá tolik kapacit řešit jako otázky revoluce nebo nějaké koncepčnější. Takže si asi dokážeme představit, že z rakousko-uherského sociálně demokratického prostředí vzešly velmi zajímavé nápady, co se týče řešení národnostních otázek, ale nějaké jako velké koncepce, že jo, kapitalismu vlastně odtamtud jako pocházet nemohly. Ostatně, že jo, tady Honza zmínil toho Karla Kautského, což je taky vidět, to je taky taková internacionální kariéra, jako ta Róza, že on pochází vlastně z Prahy, pražský rodák, vlastně vrstevník Masaryka, který až do svých 17 let se identifikoval s českým národem a pak, protože byl z česko-německé rodiny, tak měl spíše tendenci
který se zabývá těmi otázkami ekonomiky, levice, tak jako se pochopitelně rozhodl, že se bude spíš identifikovat s tím Němectvím, ale nikoli s Rakouským, jo, neskončil ve Vídni, jo, ale prostě vnímal jako ta atraktivní země, kde se jako něco děje, kde prostě budou kráčet dějiny revoluce, to Německo. Jo, a není jako překvapivé, že prostě podobně jako Rosa Luxemburgová skončila jako v Německu, tak tam skončil i tenhle velmi chytrý člověk jako Karl Kautsky. Takže i tahle analýza, řekněme, obou dvou sociálních demokracií nám asi naznačuje, že jako ten rámec daný rakouskou nebo i českou sociální demokracií jako pro myslitele formátu Rozy Luxemburkové by byl přeci jenom jako těsný. Tak teďka se dostanu k takovému třetímu faktoru nebo zhluku událostí, které taky se týkají Rozy a zaslouží si určitou komparaci. A sice, že jo, když vypukne první světová válka, tak to zase známe z dějepisu, tak ty sociálně demokratické strany napříč Evropou podpoří válečné plány svých vlád. Jo. Týkalo se to německé sociální demokracie, která hlasovala pro válečné úvěry, a týkalo se to také rakouské sociální demokracie. U německé sociální demokracie to bylo asi jako obzvlášť trapné, protože nesmíme zapomenout, že pak Německo obsadilo už rovnou v roce 1914 neutrální Belgii, kde sídlilo samozřejmě Mezinárodní byro socialistické internacionály, takže vlastně jako němečtí sociální demokraté hlasovali pro to, aby jako německá okupační armáda jako zrušila jako jejich mezinárodní organizaci. To bylo jako skutečně absurdní, že jo, do nebe volající. Jo. A ti, kteří byli proti válce, jo, v těch sociálně demokratických stranách, tak byli samozřejmě menšině. Jo, v Německu je to, že jo, Liebknecht nebo Luxemburková, v českém prostředí, že jo, například Josef Hybeš, to byl asi nejznámější jméno, takové protiválečné. Jo, naopak ten největší jako intelektuál a ta vlastně hlavní persona české sociální demokracie, Bohumír Šmeral, ten sice ne, že by válku podpořil, ale zůstal poměrně loajální. Jo. Nebo v rakouské sociální demokracii taky ten okruh jako lidí, kteří byli proti válce, byl malý. To byl třeba, že jo, syn Adlera, který pak spáchal atentát na rakouského ministerského předsedu. Takže v každém případě jako ty okruhy protiválečně naladěných jsou jako malé, jo? Ale začne se to samozřejmě měnit ve chvíli, kdy jsou ty centrální mocnosti Německo-Rakousko poráženy a kdy přijde bolševická revoluce, která představuje jako velkou inspiraci. A tady je zase pro nás historiky velká otázka, čím to, že v Německu vypuklo po porážce, že jo, Německa v lednu 1919 to velké revoluční povstání, a zase třeba v Čechách to nevypuklo. Jo, čím to? Tady nás asi napadne, že to nějak souvisí s vyhlášením republiky, že přece jenom je nějaká jiná psychologická situace pro společnost, která má pocit, že prohrála válku, jo, že byla poražena, vyžené císaře a teďka moc leží na ulici, jo, a to jako levicové křídlo se k ní dere, jo, tak to je přece jenom jiná psychologická situace než společnost, která je sice součástí jako říše, která prohrála válku, jako Rakousko-Uhersko, ale přeci jenom jako konec války je spíš asociován s vyhlášením nezávislosti. Jo, a ta zisk vlastně vlastní státnosti jako nepochybně tu revoluční energii neutralizoval. No, tam ta česká radikální levice pak měla takovou tu jako trochu legendu o tom 14. září 1918, jo, který října 1918, generální stávka, která je vnímána jako, že to jsme byli už na krok od té jako naší bolševické revoluce, že stačilo mít v čele nějakého jako Lenina domácího a prostě by se stalo jako z českých zemí taková jako druhá prostě sovětská republika v podstatě. Jo.
tuhle, řekněme, jako legendu, to samozřejmě se dá namítnout, že pak proč se to tedy nestalo, proč vlastně se pak ta, řekněme, energie radikální levice tak jako rozmělnila, pak jako znova vybublala na povrch, až tak jako v tom září 1920, kdy se vyprofilovalo to levicové křídlo socdem a oddělilo se. Jo, ale tam cítíme tam, že přeci jenom jako u té české společnosti to všechno přebyl ten zisk vlastní státnosti, což v té německé společnosti nebylo. Jo. Já jsem si říkal, jestli třeba tady bychom v tomhle bodě aspoň, řekněme na podzim 1918, našli jako v české společnosti nějaký typ třeba radikálně levicové političky, která by byla s Rozou Luxemburkovou srovnatelná. A jedno jméno mě napadlo, a sice Luisa Landová-Štychová, což byla vlastně jedna z prvních poslankyň v roce 1918 Revolučního národního shromáždění, předválečná anarchistka, která se během války rozhodla nespojovat se sociální demokracií, protože podobně jako pro Rozu, že o sociální demokracie to byly ty zrádci, jo, měla v představu, že řekněme, by se měla spojit s tou národně sociální stranou, která se během první světové války posunula doleva a kam stoupila s anarchisty a pokoušela se vlastně na bázi té národně sociální strany vybudovat jakýsi rudiment českého bolševismu. Jo, to byl takový pokus a ona ale tam vidíme na ní, že i když jako byla ve svých názorech úplně stejná jako Rosa Luxemburková, že přivítala bolševickou revoluci, že názorově se od ní prakticky nelišila, tak ta základní odlišnost byla v tom, že když přišel 28. říjen, tak pro tuhle Luisu Landovou-Štychovou to bylo v podstatě naděje, že se Československo stane jakoby socialistickou zemí nějakou jako mírovou cestou. Jo, tam měla představu, že jako když jsme republikou, takže je jako všechno možné a že parlament jako schválí ty nejrůznější progresivní zákony a zavede ze zhora socialismus. A pak jí to trvalo nějaký jako 2 roky, než jako zahořkla, než prostě prohlédla, že to byla jako naivní představa a pak jako vlastně z podporovatelky nového státu skončila v řadách KSČ. Jo, ty její parlamentní iniciativy jsou zajímavé a určitě jako cokoliv, co ona navrhovala, by podepsala i Rosa Luxemburková. Ona navrhovala jako kromě toho tradičního socialistického programu i takové jako body progresivní nové levice, typu třeba zavádění pohlavní výchovy nebo legalizaci potratů, jo, nebo řekněme zavádění v nějaké progresivní pedagogiky do škol a tak dále. A když jako viděla, že prostě ten vývoj nejde jejím směrem, jo, tak začala se radikalizovat, když viděla, že československá vláda není schopná splnit ty představy spojené s 28. říjnem o tom socialistickém národě, tak se začala jako stávat opozičně naladěnou. A tady vidíme, že zase ty společnosti byly v tomhle nesouměřitelné, že prostě v tom Německu, jo, dané tou jako velkou porážkou v roce 1918 na podzim, tak jako ten vývoj pak nabral úplně odlišnou dynamiku. Tak. Ale zase pak, i kdybychom se podívali, řekněme, na české levicové intelektuály počátku 20. let, tak zase nenajdeme tam nikoho tak originálně myslícího jako Rosa Luxemburková, v tom je ona jako skutečně úkazem. Tak možná jako k závěru, já jsem ještě zapomněl, když jsme u toho Zamoště, nevím, jestli ho tady zaznělo, ale mě překvapilo, že vlastně na jaře tohohle roku byla odstraněna
že jo, pamětní deska Rozy Luxemburkové z jejího rodného domu v Zámošti, čím asi polská vláda chtěla oslavit jako blížící se jako století jejího zavraždění. Že jo, to taky samozřejmě jako volá po srovnávání. To srovnání je třeba zajímavé v tom, že zatímco, to je po té paměti trochu, že zatímco vlastně v české společnosti a v Polsku ulice Rozy Luxemburkové zmizely, že před rokem 89 tady byly ulice Rozy Luxemburkové, tak v Německu jsou ulice Rozy Luxemburkové zachovány, protože samozřejmě Německo, jako včetně německé sociální demokracie, jí vnímají a Liebknechta jako součást svého kulturního dědictví, jo, na rozdíl od nás a Poláků. A vnímá... Není. Je zajímají ve východním Německu, po sjednocení zrušili ulice, řekněme, Lenina, jo, nebo třeba Ernsta Tälmanna, jo, většinu teda Lenina, skoro všechny Ernsta Tälmanna většinu, ale v ulice lidí, kteří byli jako jednoznačně spjati s tou tradicí, to je řekněme nestalinské radikální levice, takže Marx, Liebknecht, Luxemburková, tak ty ulice jsou početné, jak na východě, tak na západě. Řekl bych, že na tom východě ještě trošku víc, že zatímco v západním Německu ty ulice byly vyhlašovány, že jo, až hlavně v městech, kde vládla sociální demokracie, tak samozřejmě ve východním Německu byly deklarovány po roce 45 jako v každém městě. Takže když si zadáme třeba do Google Map, to je taková pěkná jako věc, že jo, tak zadáme si jako v Karl Marx Strasse, tak nám to vyplivne, že jako jsou v obou dvou částech jako země, ale na tom východě přece jenom častěji. A to ty ulice také Rozy Luxemburkové. Jo? Takže možná, že pak je proto taková jako inspirace, zase řekněme pro třeba sociální hnutí do budoucna, tak jako kdyby se měli zase navracet nějaké jména ulic, tak si myslím, že aspoň jednu by si Rosa Luxemburková v Česku zasloužila. Tak děkuji za pozornost.